Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré ráno, vítám vás na mši svaté o 22. neděli v mezidobí a zvlášť dneska chci mezi námi přivítat novomanžele Letákovi, kteří měli včera svatbu a kteří jsou tady mezi námi. Přihlašte se, ať vás všichni vidí. Tak ty jsou od včerejška manželé. Tak všechno dobré. Dneska bude v evangeliu to, že se Ježíš hádá s farizeji o to, že jim jde o vnějšek bez vnitřního obsahu. Což je nebezpečí pro nás, pro všechny, kteří jsme sem přišli, pokřižovali se svěcenou vodou, poklekli před svatostánkem a pak okuřujeme oltář a kříž kadidlem, že to budou jenom vnější gesta, které nebudou kryty vnitřním obsahem. Tak se rozhodněme proto, že bychom chtěli, aby všemu tomu vnějšímu odpovídal i náš vnitřní postoj. Litujme toho, pokud to tak někdy nebylo, a litujme všech svých ostatních hříchů. Čtení z páté knihy Mojžíšovi. Mojžíš řekl lidu toto. Nyní, Izraeli, poslouchej nařízení a ustanovení, která vás učím zachovávat, abyste žili a šli obsadit zemi, kterou vám chce dát Hospodin, Bůh vašich otců. Nic nepřidáte k tomu, co vám přikazuji, a nic z toho neuberete, ale budete zachovávat příkazy Hospodina, svého Boha, které já vám přikazuji. Zachovávejte je a plňte, neboť tak budete v očích národů moudří a rozumní. Uslyší o všech těchto nařízeních a řeknou: skutečně moudrý a rozumný je tento velký národ. Neboť kde je tak velký národ, jemuž by byli bohové tak blízko, jako je Hospodin, náš Bůh, kdykoliv ho vzýváme? A kde je tak velký národ, který by měl spravedlivá nařízení a ustanovení, jako je celé toto zákonodárství, které já vám dnes prohlašuji? Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Jakuba. Bratři moji nejmilejší, každý dobrý úděl, každý dokonalý dar přichází zhora, sestupuje od Otce světel, u něhož není změna ani stemnění, jaké je působeno u hvězd otáčením. On rozhodl, že nám dá život slovem pravdy, abychom byli jako prvotiny ze všeho, co stvořil. Buďte vnímaví pro slovo, které do vás bylo vloženo jako semeno a může zachránit vaši duši. To slovo však musíte uvádět ve skutek a ne, abyste ho jenom poslouchali. To byste klamali sami sebe. Zbožnost ryzí a bezvadná před Bohem a Otcem je toto: ujímat se sirotků a vdov v jejich tísni a uchovat se neposkvrněný od světa. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Kolem Ježíše se shromáždili farizeové a někteří z učitelů zákona, kteří přišli z Jeruzaléma. Všimli si, že někteří z jeho učedníků jedí rukama obřadně nečistýma, to je neumytýma. Farizeové totiž a všichni Židé se drží podání předků,
a nejedí, dokud si pečlivě neumí ruce. Po návratu z trhu nejedí, dokud se celý neopláchnou. A je mnoho jiného, co přejali a čeho se drží. Omývání pohárů, čbánů, měděných nádob a lehátek. Proto se ho farizeové a učitelé zákona ptali, proč se tvoji učedníci nechovají podle podání předků, ale jedí obřadně nečistýma rukama? Odpověděl jim, pokrytci, dobře to o vás předpověděl Izajáš, jak je psáno. Tento lid mě uctívá rty, ale jejich srdce je daleko ode mě. Nadarmo mě však uctívají, když učí naukám, které jsou lidskými ustanoveními. Opustili jste přikázání Boží a držíte se podání lidského. Ježíš zase k sobě přivolal zástup a řekl jim, slyšte mě všichni a pochopte. Člověka nemůže poskvrnit nic, co do něho vchází zvenčí, ale co vychází z člověka, toho poskvrňuje. Znitra totiž ze srdce lidí vycházejí špatné myšlenky, smilství, krádeže, vraždy, cizoložství, lakota, zloba, lest, prostopášnost, závist, urážky, pýcha, nerozumnost. Všechno to zlé vychází znitra a člověka poskvrňuje. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Jak jsme říkali na začátku, tak je náročné tady v katolickém kostele o tomhle evangeliu mluvit. A napadá mě, že někteří protestančtí faráři, kteří třeba slouží v modlitebnách, kde jsou jenom bílé stěny, bez jakékoliv výzdoby, tak to mají jednodušší, protože mohou být s tímhle evangeliem rychle hotoví. Ježíš vystupuje proti všemu vnějšímu, zaměřme se tedy na nitro a zaměřme se na vnitřní postoje, protože o to jde. Ale katolík v tomhle gotickém chrámu, který má barokní výzdobu a kde jsou kolem nás všude sochy a oltáře a obrazy, a když jsme se před vstupem do kostela pokropili svěcenou vodou, pokřižovali, poklekli před svatostánkem a pomodlili se před sochou Panny Marie, tak to máme mnohem složitější, protože je to samozřejmé, že to, kde Ježíš varuje před vnějšími postoji, které nejsou kryty postojem nitra, takže musíme velmi a velmi na sebe vztáhnout. Já to trošku myslím jako vtip, ale třeba na tom bude kus pravdy. Taková teorie o tom, jak se vyjadřuje právě protestantská spiritualita a katolická spiritualita. Přijde mi, že si můžeme představit propast, a ten protestantský princip je takový princip, který říká, jestliže máš před sebou propast, tak tu propast raději pořádně obejdi. A drž se v dost velké vzdálenosti od ní, aby si náhodou do té propasti nespadl. A protože by tě mohlo hrozit, že budeš uctívat dřevo a kámen, tak radši se neobklopuj ničím vnějším. Protože by tě mohlo hrozit, že Panu Marii prohlásí za čtvrtou božskou osobu, radši si nic nezačínej s mariánskou úctou. No a ten katolický princip, tak ten by v tomhle případě byl ano, je tady ta propast, do které člověk se může zřítit, ale na druhou stranu na kraji té propasti jsou velké poklady. Takže pojďme tančit na kraji té propasti a co se dá dělat, holce občas do ní někdo zřítí. Ztráty jsou povoleny, občas do této propasti někdo spadne a začne uctívat kus dřeva nebo kamene, nebo bude jenom se formálně žehnat svěcenou vodou, aniž by si vzpomněl na svůj křest. A občas
třeba nějakému knězi půjde víc o okázalost smešných rouch, než o to, co mají symbolizovat. Ale co se dá dělat? Stojí to za tohle nebezpečí. Stojí to za tohle nebezpečí. Bůh, který se vtělil v Ježíši Kristu, tak se sděluje ve vnějších projevech. V lidství Ježíše Krista, v tom viditelném a na vnějšku pojatém lidství, se zjevuje neviditelné božství. A Bůh, který tohle dělá, tak to někdy nedělá tak, že by ho to nic nestálo. Naopak, vždycky, když se nějak sdělí navenek, tak tím velmi riskuje. Jestliže přijde do tohohle světa, tak riskuje, že ukřižují jeho syna. Jestliže se nám dá ve svátostech, tak riskuje, že ty svátosti budeme pojímat jako něco banálního. Že ze křtu uděláme jenom nějakou rodinnou slavnost, zbiřmování, uděláme důstojné rozloučení se s katolickou církví, jak to mnohdy bývá, a ze zpovědi uděláme periodicky se opakující každoměsíční básničku, kterou odrecitujeme. Vždycky riskuje, že to pojmeme jenom vnějškově, jenom jako formalitu. Ale zřejmě mu to stojí za to, Hospodinu, protože třeba očekává, že se občas někdy najde někdo, kdo to bude brát vážně a kdo za tím vnějším vyjádřením objeví oheň, který zatím je. A protože se dá očekávat, že občas někdo takový bude, tak Hospodinu to stojí za ten risk. To dnešní evangelium, kde se Ježíš tak hádá s těmi farizeji a vyčítá jim, že si zachovali jenom vnější slupku bez vnitřku, tak můžeme brát jako výzvu, abychom se snažili za těmi všemi vnějšími gesty, kterými jsme v katolické církvi obklopeni, najít ten vnitřní oheň. Abychom nezůstali u té vnější šlupky. Já myslím, že už jsem to tady říkal, a tak co se dá dělat, budu se opakovat. Marek Vácha má někde takovou esej, kde mluví o povídce o Sherlocku Holmesovi, kterou jsem tady taky četl. A ta povídka se jmenuje Musgravský rituál. A je to povídka o šlechtické rodině, která o rodině těch Musgravejů, nebo jak se jmenovali, Musgravů, kteří měli ve své rodině prastarý rituál, že když některý z jejich synů dosáhl tuším 14 let, takže se musel naučit takovou nesrozumitelnou básničku, které nikdo nerozuměl, ale u nás v rodině se to takhle předává z generace na generaci po celá staletí, takže i když těm slovům nerozumíš, nauč se jí, protože tak budeš přijat mezi dospělé členy našeho rodu. No a pak přijde na scénu Sherlock Holmes, který objeví, že za těmi nesrozumitelnými slovy se skrývá návod na to, jak ve sklepě rodového sídla objevit královský poklad. A nikdo tomu po celá staletí nerozuměl a předávalo se to z generace na generaci, aby pak přišel Sherlock a všechno odhalil. No a to je přesně ono. Předává se z generace na generaci nesrozumitelná báseň, které se učíme a čekáme, jestli náhodou nepřijde někdo, kdo za těmi slovy bude schopný něco zahlédnout. Po celá staletí se opakováním ke mně doneslo to, že se mám v určitou část mše svaté zařadit do fronty, otevřít pusu a říct amen. A čeká se, jestli náhodou mi nedojde, co se to vlastně děje, a jestli náhodou mi nedojde, že jsem živen samotným Kristem a že mocí téhle svátosti je proměnit můj život. A po celá staletí se ke mně předává, že když náhodou přijdu na velkopáteční obřady, takže mám pokleknout před křížem při uctívání kříže, případně ho políbit. A čeká se po celá staletí, jestli náhodou se někdo nenajde, komu dojde,
čí krev to byla prolita a pro koho byla prolita, a čí život byl vydán a pro koho byl vydán, a že mu to třeba jednou konečně docvakne. Předávají se vnější rituály, které se učíme nazpaměť, a čeká se na nás, jestli nám to náhodou třeba v roce 2024 nedojde. Jestli neodhalíme ten oheň, který je skryt. Jestli neobjevíme poklad, který je skryt ve sklepení našeho rodinného sídla. No, ještě jednu poznámku pod čarou chci tady říct z bezpečnostních důvodů. A jako uvedu jí vzpomínkou na jedny exercicie, které byly po druháku v semináři na Svaté hoře a které se mi tenkrát hrozně nelíbily. Měl je pater Miloš Kabrda a vzpomínám si, že on nám tam říkal, on nás tam vybízel, abychom se tam chodili tedy modlit do kaple v tom exercičním době na Svaté hoře a říkal nám, víte, jak se pozná, jestli vaše modlitba je dobrá nebo není? Je jediný způsob, jak to poznat, podle hodinek. Podle toho, jestli tady strávíte dostatečný počet minut, nebo nestrávíte dostatečný počet minut. A to, jestli se soustředíte nebo nesoustředíte, vůbec není relevantní. Protože se může stát, že se člověk nesoustředí, protože se špatně vyspal nebo ho bolí hlava a nemůže za to a přichází tam s velkou láskou. A může se stát, že se člověk soustředí a přitom je to sobecké a zaměřené na sebe. A to, co člověk při té modlitbě prožívá nebo neprožívá, cítí nebo necítí, také není relevantní, protože se může stát, že ten člověk necítí nic a přitom tam přichází s velkou láskou. A může se stát, že tam člověk prožívá velké zážitky, které si jenom sobecky vztáhne na sebe a o Pána Boha tady vlastně vůbec nejde. Takže jediný způsob, jak měřit hodnotu modlitby, jsou prý hodinky. A já to říkám proto, že ten bezpečnostní prvek, který chci tady zmínit, je, že vnější gesta mohou být také tím, co člověka přenese, převeze přes nějaké období vnitřní temnoty nebo vnitřní vyprahlosti. Sice necítím nic, ale pokleknu před svatostánkem, protože ve své temné víře věřím v jeho přítomnost. Sice necítím nic, ale přesto odříkám tuhle modlitbu, protože mu chci zůstat věrný. Sice necítím nic, ale přesto jdu ke svatému přijímání v temné víře, že je tady on sám přítomen a on sám se mi dává. Což je úplně něco jiného, než to, co Ježíš kritizuje v dnešním evangeliu. Tam kritizuje prázdnou šlubku. Tam kritizuje rituály pro rituály. Tam kritizuje to, že člověk se obklopí něčím vnějším, aniž by stál o to vnitřní. Ale jestliže člověk udělá vnější gesto, které dělá proto, aby zůstal věrný nebo aby vyjádřil svou lásku, tak to vnější gesto může být výrazem touhy po tom, aby to mělo i ono vnitřní krytí. A je to v pořádku? A jak říkám, vnější gesto může být tím, co nás převeze přes období našich vnitřních temnot a vyprahlostí. A nestotožňujme to s tím, co Ježíš tak vehementně kritizuje a o co se tak vehementně hádá s farizeji v tom dnešním evangeliu.